Spektrum uvádí Létání časem. Dvě z nejpozoruhodnějších letadel v dějinách si byla v lecčems podobná. Obě byla na pohled krásná. V obou zval řadový 12-válec. Oběma se přiznává velký podíl na vítězství ve druhé světové válce. Dvě z nejslavnějších stíhaček druhé světové války a všech dob, Spitfire a Mustang. Je pravděpodobné, že nejvíc na nich láká jejich vzhled. Náš obdiv možná vzbuzuje i hrdelní řev přeplňovaného řadového 12-válce Rolls-Royce Merlin, který oba stroje používají. Je to možná také spojení vzhledu a zvuku, co činí z obou letadel největší hvězdy leteckých dnů. Oba stroje si jsou podobné tvarem, mají stejné pohonné jednotky i bojové úkoly. Oba byly konstruovány jako stíhací letouny. Tady však veškerá podobnost končí. Mustang měl podobné statistiky jako Spitfire. Během druhé světové války jich vzniklo něco přes 15 000 kusů. Anglická verze měla 4 20mm kanony a 6 kulometů. Motor Packard Rolls-Royce Merlin V1650 byl vybaven vstřikováním vody a v nouzi mohl nabídnout výkon až 2000 koní. Hlavním rozdílem byla schopnost Mustangu létat na velké vzdálenosti a přitom právě Mustangy zářily jako dálkové stíhací letouny. Podvozek Mustangu byl širší a umožňoval mu přistání na odlehlejších a nerovnějších plochách. Vznikly samozřejmě i výkonnější stroje než Spitfire a Mustang. Obvykle to však byla letadla s hvězdicovými motory. Spitfire a Mustang ve své době představovali špičku. Obě letadla měla své výhody, obě měla i své slabiny, ale celkově to byly vynikající stroje a oba se staly symbolem jedné éry letectví. Přestože byl Mustang skvělý, jeho piloti si často stěžovali na špatný výhled dozadu. Původní kryt kabiny byl bez pochyby nevhodný. Pilot, který vidí nepřítele v boji dřív, má velkou výhodu. Piloti P-51 se však o útoku zezadu dozvěděli až ve chvíli, kdy kulky zasáhly jejich stroj. Tento nedostatek byl napraven novým krytem kabiny. Dostali ho i už vyrobené kusy. Bylo to jen provizorní řešení. Pozdější verze měly zcela přepracovaný kryt a nižší hřbet trupu za kabinou. Tyto dvě změny nabídly dokonalý rozlet do všech stran. Na této variantě D jsou úpravy velice dobře vidět. Mustang zkonstruovala a vyráběla firma North American. Dílny byly na svou dobu hypermoderní. Vyrobené stroje měly špičkovou kvalitu a továrna jich dodávala dostatek. Prototyp byl navržen a zkonstruován za 122 dní.
Firma North American se stala příkladem ve využití nových technologií a techniky. Díky tomu dokázala za jediný rok vyrobit 9000 Mustangů. North American za války vyrobila více letadel než jakákoliv jiná americká společnost. Výkon je o to pozoruhodnější, že P-51 Mustang byl prvním bojovým letadlem, které firma vyráběla od konstrukce zcela samostatně. V poslední konfiguraci měl Mustang 6 kulometů v křídlech a unesl dvě bomby o celkové váze 450 kg. Než ale využil svého potenciálu, musel projít několika úpravami. První Mustangy měly vážné potíže s motory. První byl použit nepřeplňovaný motor Ellison. Byl skvělý v malých výškách, třeba při podpoře pozemních sil, při průzkumu a střemhlavém bombardování. Ale řadový motor je také velmi choulostivý. Chladič motoru i chlazení oleje mohla snadno poškodit i kulka menší ráže. Vhodnější k takovým operacím byla letadla s hvězdicovými motory. Motory Ellison navíc neměly ve výškách nad 3,5 tisíce metrů potřebný výkon. To jinak skvělé Mustangy výrazně omezovalo. Problém vyřešila instalace přeplňovaných motorů Merlin. S nimi mohl Mustang využít své schopnosti i jako stíhač. Vznikla i verze A-36A Apache s brzdícími štíty pro střemhlavé bombardování. Ta však byla nahrazena typem P-47 Thunderbolt. Piloti střemhlavých 630 dokonale ovládli takzvané bombardování na dohoz. Všeobecně se tvrdí, že právě motor umožnil Mustangu stát se jednou z nejlepších stíhaček druhé světové války a že teprve s Merlinem mohl Mustang plně využít své schopnosti. Letadlo však bylo od počátku vynikající a vylepšování se netýkalo jen motoru. Neustále se upravovalo celé letadlo, trup, vrtule i výzbroj. Typickým Mustangem se nakonec stala verze D s výrazným otvorem chladiče pod břichem a bublinovitým krytem kabiny. Přestože vznikaly i další varianty, jen málo které byly využity ve větších počtech. Už o prvních typech s motorem Ellison piloti říkali, že je radost s nimi létat. Při popisu tohoto pozoruhodného stroje používali výrazy jako sametově hladké, nejtolerantnější letadlo. Další modifikace však charakter Mustanga změnily. Stal se citlivějším, rozmarnějším a vyžadoval větší pozornost pilota. Podával ale fantastické výkony, tak skvělé, že po něm toužil každý pilot. Výroba jednoho z nejlepších letadel světa začala zajímavě. V roce 1939 Američany oslovili Britové, kteří potřebovali stíhačku. Ptali se ve firmě Curtis, ale ta měla plno práce s výrobou stíhačky P-40. Britové proto požádali North American, aby pro ně P-40 vyráběla v licenci. Dutch Kindleberger, ředitel North American, navrhl, že firma postaví nový a lepší stroj s motorem Ellison z typu P-40. Jeho konstrukční tým přes noc připravil návrh elegantního nového letadla a Britové souhlasili s výrobou 320 P-51. Podle kontraktu měl být prototyp hotov do 8 měsíců. Firma se rozhodla, že to dokáže za 120 dnů. Zdržela se jen o 2 dny vinou zpožděné dodávky motorů. Pozoruhodné je zejména to, že příprava prototypu Mustanga zabrala stejnou dobu, jakou by bylo nutno vynaložit na přestavbu linek pro výrobu P-40.
Britové už firmu North American znali. Dodávala jim totiž cvičné stroje AT-6 Harvard. Prokázala spolehlivost a kvalitu výroby. Přestože společnost North American Aviation dosud ostré bojové letadlo nevyráběla, Britové věřili, že to dokáže. Harvard, známý také jako AT-6 Texan, byl dvoumístní dolnoplošník, nejznámější cviční stroj druhé světové války. Sloužil ještě dlouho po válce. Výcvikový program britského letectva využíval Harvardy pro pokročilý výcvik od roku 1940. Celkem jich bylo vyrobeno 21 342 kusy. O Harvardy je dodnes velký zájem mezi restaurátory a milovníky letadel z druhé světové války. Tady vidíme dvojici AT-6 při letecké soutěži v australské Tasmánii. Letadlo pohání motor Pratt & Whitney, dosahuje maximální rychlosti 335 km v hodině a dostup má 7400 metrů. Pro cvičnou střelbu mohlo být vyzbrojeno dvěma kulomety ráže 12,7 mm. Mustang a Spitfire měli i další podobnost. Křídlo Spitfireu bylo ve své době průlomem a umožňovalo mu mimořádnou obratnost. Konstruktéři Mustangu nejprve použili křídlo s laminárním profilem, kde byla největší tloušťka profilu posunuta dozadu. Tím se snižoval odpor a výrazně klesla spotřeba paliva. Nízká spotřeba udělala z Mustanga nejlepší stíhačku s dlouhým doletem druhé světové války. S nádrží o objemu 1600 litrů a motorem o polovinu úspornějším než ostatní stíhačky měl dolet 1740 kilometrů. S přídavnými nádržemi se zvyšoval až na 4200 kilometrů. Spojenci tak získali první letadlo, které mohlo doprovázet bombardéry i při dálkových letech. Schopnost Mustangů chránit bombardéry přispěla k účinnosti náletů. Posádky bombardérů se cítily bezpečněji a mohly se lépe soustředit na své cíle. Göring řekl, když jsem se podíval na oblohu a viděl, jak se kolem spojeneckých bombardérů hemží stíhačky, bylo mi jasné, že Německo válku prohrálo. A těmi stíhačkami byly právě Mustangy. Piloti Luftwaffe už nemohli podle libosti sestřelovat spojenecké bombardéry. Od zavedení Mustangů se německé stíhací letectvo dostalo do defenzívy. Kromě ochrany bombardérů ve velkých výškách se Mustangy při letech nízko nad zemí podíleli také na ničení strojů Luftwaffe na zemi a na zařízení letišť. Mustangy zničili 4950 nepřátelských letadel ve vzduchu a 4131 na zemi. Za druhé světové války vykonali jen v Evropě 213 873 bojových letů. Letadla sestřelená Mustangy tvoří téměř polovinu všech sestřelů dosažených americkými jednotkami na evropském bojišti. Ztraceno bylo celkem 2520 Mustangů.
Technologicky průlomové konstrukce bývají postupně vylepšovány. Dny největší slávy vrtulových letadel a tím i Mustangů se začaly chýlit ke konci 8. července 1942, kdy se vznesl Messerschmitt 262 poháněný dvěma proudovými motory. Práce na jeho konstrukci začala už rok před začátkem druhé světové války. Různá zdržení zavinila, že do služby mohl být zařazen až po 6 letech. Když se Messerschmitt 262 poprvé objevil na obloze, prokázal vynikající letové vlastnosti. Do prosince 1944 jich bylo vyrobeno přes 500, ale do konce války jich vzniklo celkem 1430. Do boje se však dostala jen pouhá čtvrtina. Ztráty tohoto typu byly poměrně vysoké. Většinou následkem mechanických poruch a vinou neskušených pilotů. Messerschmitty 262 dosáhly lepšího poměru ztrát než 1:1 a nejúspěšnější německá stíhací jednotka Jagdverband 44 zaznamenala 50 sestřelů za měsíc. Messerschmitt 262 se nikdy neutkal se svým britským protějškem dvoumotorovým Gloucesterem Meteor. Mnoho Messerschmittů však ku podivu zničili spojenecké Mustangy, Spitfirey, Tempesty a Thunderbolty s pístovými motory. Po skončení války, kdy se vyvíjely další proudové stíhačky, však Mustangy nezapadly, sloužily v jiných válkách a v jiných zemích. Nějakou dobu trvalo, než bylo možno proudové stroje běžně využívat v bojových podmínkách a než vznikla infrastruktura pro jejich údržbu. Mustangy tuto mezeru překlenuly. Na počátku 50. let bojovali Mustangy v korejské válce a v jiných, menších konfliktech. V Koreji vykonali více bojových letů než kterýkoliv jiný typ vojenského letadla. Mustangů bylo dost, měli dostatečný dolet a mohli nést i dostatečnou výzbroj. Mustangy sloužily v 25 různých zemích a používali se déle než 35 let. Ve skutečném boji se naposledy objevili v pouštní válce roku 1956. Používalo je také letectvo Dominikánské republiky. 44 kusů zařadilo do výzbroje v roce 1948 a několik jich vydrželo v aktivní službě až do roku 1984. P-51 byly všeobecně uznávány. Několik Mustangů měl i Sovětský svaz. Před koncem druhé světové války jich Spojené státy poslali 50 do Číny. Vyřazeny byly až v polovině 50. let. Kanaďané je používali do roku 1956. Mnohé z nich se vrátili do Spojených států a používali se pro civilní účely. Zajímavý byl osud Mustangů, které si koncem druhé světové války objednal Nový Zéland. V roce 1945 jich bylo dodáno jen 30. Až do roku 1950 zůstaly zabalené. Nakonec je Novozélanďané smontovali, ale v roce 1955 je prodali do šrotu. Nejvíce Mustangů mimo Spojené státy mělo Švédsko. Prodalo je Izraeli a latinskoamerickým zemím. Ve Švýcarsku bylo v roce 1948 100 kusů, ve službě zůstaly do roku 1956. Itálie používala 48 Mustangů v letech 1948 až 53. Jižní Afrika jich nasadila 95 v Koreji. Až do poloviny 50. let je používaly i Filipíny. Několik Mustangů měla i Kuba. Letadla P-51 však slouží dodnes. Mnoho jich bylo restaurováno do letu schopného stavu. Uplatňují se v ukázkách techniky druhé světové války před tisíci diváků při leteckých dnech.
Titul nejlepší stíhaček druhé světové války si jiné typy nezaslouží. Spitfirey a Mustangy získaly takovou slávu, že některé letecké továrny se na ně specializovaly. Vyrábějí jejich zmenšeniny ve dvoutřetinové či tříčtvrtinové velikosti. Kopie jsou co možná nejvěrnější. Cílem je nabídnout repliku se stejnými letovými vlastnostmi, jako měl kdysi originál. Na tomto záběru je Australan Jimmy Wickham při leteckém dnu ve svém Mustangu poháněném motorem Chevrolet. Různí výrobci používají různé motory a je zajímavé, že v některých ohledech jsou repliky dokonce lepší než originály. Například Thunder Mustang létá o 60 km v hodině rychleji a má téměř dvakrát větší stoupavost než originál. Vydejte se s námi i příště na krátkou, ale poutavou cestu dějinami letectví. Setkáme se s lidmi, letadly a výrobci, kteří se podíleli na vzniku technicky nejdokonalejších létajících strojů. České znění připravili Libor Terš, Ota Jelínek, Tomáš Potůček, Vladimír Fuxa a Zbyšek Horák. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2006.